Čau, já vás tady vítám po 2 letech a rozhodnul jsem se, že tohle video prostě pro vás musím natočit. Objevily se na trhu úplně nové kopačky Adidas F50. Když se na ty kopačky podíváte, tak můžete vidět, že se jim extrémně povedly jak designově, tak se jim povedly extrémně technologicky a spousta věcí na téhle kopačce mě prostě hrozně baví. Teď si řekneme něco o použitých technologiích. Je tady těch technologických věcí nebo těch novinek na té kopačce docela dost, takže rozhodně zmíním technologie Fiber Touch, kdy vlastně se jedná o velice jemnou vrstvu toho svršku, takže ten pocit z toho míče a ten dotyk na ten míč je v podstatě jako kdybyste na noze nic neměli, jako byste byli na boso. Potom, co se týče další technologie, tak je technologie Sprint Web, která vlastně zase zajišťuje to, aby se ten balón moc nesmekal a nesjel vám třeba z té špičky, takže můžete i slyšet, jaký je tady vlastně ten svršek. Je tam taková textura, takže ten míč vám jen tak lehce nesklouzne a zároveň vlastně můžete s tou kopačkou dobře točit balón. Další zajímavá technologie tak je technologie, která byla použitá na podrážce a celkově ta podrážka je extrémně povedená. Tahle technologie se nazývá Sprint Frame 360. V podstatě by se dalo říct, že vám umožní změny směrů do všech stran, těch 360 stupňů. Další nová technologie, která tady byla použitá, tak jak můžete vidět, tak je to technologie takového tunelu a to se nazývá Compression Fit, kdy vám tu nohu vlastně ta kopačka pěkně podrží a budete tam mít líp uzamčenou nohu v kopačce. Na závěr bych chtěl zhodnotit tuhle kopačku jako za jednu z nejpovedenějších, kterou kdy Adidas vytvořil. Hledal jsem nějaký zápory na téhle kopačce a jediný, co se mi podařilo objevit, tak je cena, která je kolem 6,5 tisíce. Na závěr bych vám chtěl dát taky tip, kde třeba sehnat takovouhle kopačku za poloviční cenu nebo za cenu kolem 3,5 tisíc. Mně se zrovna tuhle konkrétní podařilo sehnat na Vinted za 3,5 tisíce plus nějaká doprava, takže třeba 3700 a to si myslím, že je zajímavá cena. Je tady samozřejmě u toho nevýhoda, kdy musíte dávat pozor na to, že pokud se vám s tou kopačkou něco stane, tak ji bohužel nemůžete reklamovat a ty kopačky můžete zahodit.